Ale počkej, teďka mu to jít takový světem. Pojď go. Tak jdem. Tady je moc málo lidí asi. Stejně musíme koukat na to. To jsem to moc u nás. Jak moc u nás? Ne, je to akorát u vás. Lidi za mnou, tak jdeme, vrátí se jdeme. Utíká na letenky. Vzala smích kroky. Zkuste malý kroky. Baby Bell. Malý kroky, normálně ťapi, dělej ťapi. Čapi. Utíkej nám síry. Síry? No bych se... Mini Baby Bell, Níž. to takhle vždycky. Hej, kam to jdeme? No, pojďte za mnou, Putíku, musíš trošku zatlačit. Ne, Putíku. Jdeme, ťapi. Putíku, sem pojď. Jak se to stalo? A co bys si ho nahrál? Co bude nahrát? No ty mi berte, ale To je za foru, tohle. Kde viděl celýho nesmá? No. Jí jsou normálně jakože na sedačce, na stoličce s rukou. Tak jako můžeš to říct. Akorát ho někdo musí chlapnout akorát. Mohlo se neudělat opačně, ale... Tak už mám jí skrčenou. Tak, a udělal bych začátek tak, že ho... Takhle. No. Začátek bych udělal tak, že ho nadzvedneme a pak ho posadíme jako na koleno. Padá dopředu, šoupněte ho dovaděj. Máš tam tu ruku? Která, že mám jí skrčená? Tohle skrč. Dejte mi ho před rameno. No, tam něký. Mám ho ještě posunout? To je dobrý, ale nějak ho... Někdo ho chytejte ze zadu. Hlavně Přelemte mu jeho ruce před naše ramena. Vlastně něco? No, a můžeme asi nahoru. Držíte ho? Dobrý, jo? Vykrám.